Zakousni ho rychle, vole. Ochu, ty doma žereš pavouka, vole. Cítím lidský maso. Nesmér, kutálně rychle, druhá, přestává podkovat. No, je dobrá tady to, co tam dělá, tam to. Jeli jsme si tady místního otroka, který nás musí odvést. Jdeme se podívat do Angkoru pěkně. Tady jsme v našem hotýlku a hlavně musíme jít pro mečovanou trosnu, kterou jsme zabavili v Pekingu a teďka jsme to prohrabali a teďka přijela do Kambodže. Takže jedeme na letiště a tam to vezmeme. Takový hotýlek tady náš. Bazén. Tak je to hluboký. A tak to je dost hluboký. Ne, není. Už to je krásně studený, hoku. Trochu to je úplně krásně ledová voda, jak prase. Iž to je příjemné osvěžení úplně v Angkoru tady. Angkor Hotel. Učili jsme si kola, jedeme na jezero Tonle Sap, největší v Kambodži. A je tady drastická cesta, brutální. A je to zelený, co se mi líbí. I'm a tuk-tuk driver. Suzdaj, suzdaj. But I don't have ticket. No ticket, but moment. No ticket, no entry. Yeah, but a moment. And you will go with me? Yes, yeah, fine. Maybe. Good guy. Not bad. Good guy. I go with you, but you pay me. No. For what? You should pay me? Because I will drive you. But I go with you. Thank you, Vaskem. Prasisko. To je krutý jak svině, jak tam je hoku vidět trochu. Prostě fanko, je to tady moc pěkný, ale vidí to tady celý kurvy, jo, že je tady hrozně moc. Teďka přijíždíme do Angkor Thom, komplexu rudých kmérů. To je nás zabijou. Tak jsme se dostali do úplně opuštěného chrámu. Je to tady úplně brutálita. Lidský maso. Tady jsem rád z lidskýho masa zkaženýho. Mečovna. Co si myslíš o tady těch Číňanek, vole? Já si myslím, že by ocenili šicitánu do prdele. Fotil si tady, vole, 40 000 fotek na každém šutru, která nechápu. Kdyby tady nebyli Číňani, tak je tady nás tak možná pět. No? Mě tady celý zabrali. Thank you.
teda chceš koupit? To chceš? Máš žízeň? Bude ti to chutnat? Pokud mu dáme to mlíko teda, no. Za dolar a půl. Tak... On si může napít celá rodina. Se napiju. Viktore, zaplatíš to. Hodně štěstí, vole. Poděkuji aspoň. Třeba poděkoval, vole. No, ale neslyšel jsem to. Takže jdeme z Pub Street, na poslední den si jeme a půl a byli jsme dneska celý den na Angkor Watu a jsme zhruba nějak prase, dali jsme si... Dát pívko? Jedno pivo jsme si dali a jsme to celý zhruba jisté. Točko, vole. Dobří ti, ochu. Ochu, ty tam máš nějakou vůdru, co to je? Ochu, tady se sem dostali nějaký pudesty, je. Já to nebudu sahat, ty ho bys to pak můžu, já se jich bojím. Skočil, jsi srandu, vole, to fakt je? Cože? Cože? Je to mrtvý, vole, nevím, že je to co, vole. Mně přijde na pokoje, je tady nějaká vůdra, jsem posypalivaná. To se podělám, ochu. A nevím, co s tím mám dělat. Vyhoď to. Chceš, abych ho sežral, vole? Jo? Sežeru, vole. Budíte nechutný, vole. Zakousni ho rychle, vole. Ochu, ty normálně žereš pavouka, vole. Ty žereš živý, jo? Já jsem zapomnil, vole. Ty jsi sežral tarantulu. Zbytej, skútr náš. Byl se nám skútr na půlky cesty do Kokéru a z tady místní odvezli do nějakého tady kšeftu, kde nám to opravijou, ale nemají náhradní díly, takže tady sedíme. Týmci nás vzali do CM Repu na korbu a zvrdi se na nás vysedali tady u kšeftu, protože tady není, a dívej. Jsme našli opravnu, která nám to se opraví. Tak doufám, že to dobře dopadne. Jedeme do Ratanagiri za $16, aby jsme tady mohli všem kmerům zaplatit cestu. Všechny nosáčko hodí. To je narvaný jak prasnice. A hlavně ten prostor na nohy, dívej. Je to vidět? Tady vlastně takhle úplně nohu. To ten tady má nohy opěradlo. Ale aspoň tady má vedle sebe šukér. Šukér. Já tady mám zase kmérku, tak se na ně podívejte. Ale ona se nechce moc natáčet, tak se schovává. Jsme tady hluboko v pustíně v Kambodži a našli jsme tady fanoušky Valentina Rossiho. Potápět. Co to je? No víc. V tom jsou jako nachytaný určitě už. Už se to teďka neurve pode mnou celý. Jonesovi, jo.
Snažíme se tady uprostřed džungle najít vodopád. Teď cípnem. Teďka už jsme na jihu Kambodže, na jeho východě. A tohle je Bousra, dvoustupňový vodopád. Tohle je první stupeň. A tady potom dole je další. A ten spodní, ten je teda fakt brutální, to vám ukážu potom. Půjčili motorečku a dojeli jsme k řece Mekong v oblasti Kraty a měli by tady být sladkovodní delfíni, tak snad se nám je podaří natočit. Doufám, že ji uvidíme. Čekáme tady na vyhlídce, až se ukážou delfíni, že jo? Moc se jim nechce, ale zatím. Tak teď jsem se lekl docela. Vypadly tady pojistky a jsme tady úplně bez energie. Tady se mi na nich holky tady běhají. Počkej, zrovna bude tam mě, ale... Počkej, já zase můžu. Už jsem uvykl. Ani kamera určitě nefunguje, takže tady můžeme rabovat a můžeme tady dělat bordel. Tak jsme se tradičně přesunuli do Phnom Penhu. A teď jsme u tady Independence Monument, krásnej. No je to jenom taková křižovatka vlastně, kruháč. Dobrá. To tady pije a je to prej lahodný, takže si to dodat. To vám přesně ukážu, jak se to vyrábí. Takhle to ti projíždí a z toho se udělá ta šťávička. Plexíky. Šťávička ze stromu. Tak jsme se konečně vylečili z našich úpalů a přijeli jsme do Sihanoukville. A je tady krásně krutá čistá voda. A výhled hlavně. Teďka jdeme tam na ostrůvek. Stejně nejlepší pocit je, když celý den cestujete a pak přijedete k moři. A úplně uděláte tuhle věc. Tak tady naše cestování po Kambodži končí. A teď jsme na cestě do Bangkoku. A potom míříme do Saigonu, do Vietnamu. Takže určitě odebírejte kanál, protože uvidíte další videa z Vietnamu.